dámy a pánové, milí přátelé, těší nás vaše pozornost a jsme moc rádi, že jste navštívili naše představení. Omlouváme se vám za zdržení, které bylo způsobeno nějakými nedostatečnými věcmi pokladní. S tím nemáme nic společného. Nicméně vám děkujeme za vstřícnost a trpělivost. Prosíme vás, abyste si vypli své mobilní telefony a vítáme vás ještě jednou na našem představení a přejeme vám pěkný umělecký zážitek. Ve vašem životě je někdo, po kom velmi toužíte. Ale on po vás ne. Je to tak? Já to tady vidím úplně jasně. Ale nic z toho není. Pokud vám můžu poradit, nechte to na něm. On si vás sám najde, protože vy jste úžasná a silná žena. Tak jak říkám, nechte to na něm. On o vás moc dobře ví. Akorát se bojí projevit své cíle. Takže, kočičko, držíme vám palečky. Všechno to dobře dopadne. Naschle. Tak, vážení televizní diváci, vy nadále sledujete magickou linii. Já jsem Imelda a čekám tu na vaše dotazy. A těším,
než se nám dovolá další divák. Chtěla bych vám říct, miláčku, užívejte si ty vánoční svátky, rozdávejte kolem sebe tu vánoční pohodu, tu pozitivní energii, nenechte starosti, aby zanesly vaše čakry. A máme tady dalšího volajícího. Dobrý den, Imelda. Kdo pak tam? Dobrý den, tady Carol. Spojíte mě do studia s paní Imeldou? Už se slyšíme, drahoško. Ale co pak to slyším? Slumte si tu televizku u vás doma a mluvte se mnou jenom do telefonku. Tak, jste úžasná kočičko. Tak, na co byste se chtěla zeptat, Phyllis? Já jsem Carol. Ach, ano, omlouvám se moc. Vy jste Carol, Phyllis byla před vámi. Omlouvám se ještě jednou. Tak, Carol, co vás trápí? Mě teď čeká jedna taková komplikovanější operace a tak bych se chtěla zeptat, jak to dopadne. Samozřejmě, kočičko, hned se na to podívám. No, podle těch kartiček, co tady mám, tak bych předpokládala, že bude o nějaké, řekněme, ženské problémy. Nemám pravdu? Nemáte. Mám problém se zvakem. No, ale mě nechte se zvukovat, kočičko, protože právě s tímhle by vaše zrakové problémy mohly úzce souviset. Kero, naše tělička jsou takové spojené nádoby, kde souvisí všechno se vším. No, já samozřejmě nejsem lékař, takže vám nemohu určit žádnou odbornou diagnózu. Od toho jsou povolanější. Ale, jak říkám, podle toho, co tu vidím, já bych předpokládala problémy v oblasti genitourinálního traktu. Ještě něco vás trápí, Beruško? A jak to bude s tou operací? Drahoušku, vy máte tuhý kořínek, takže vaše obavy vůbec nejsou na místě. Chcete jen vyhnout se nadměrnému psychickému pění. Kero, v tomto měsíci je navíc Saturn v konjunkci s Uranem, který přeje nemocný a zaručuje brzké ústupy. Myslete na Uran, Kero, a vše se v dobré obrátí. Po operaci budete zase chodit jako rýče. Ale samozřejmě, jak říkám, po operaci budete zase jako rybička a i ten zrak se vám výrazně zlepší. Děkujeme za zavolání. Ještě jednou se omlouvám, Carol, za to vaše jméno. No to víte, to se může stát i takové prošelé čarodějce, jako jsem já. Takže děkujeme a budeme vás myslet, Carol. Tak, vážení televizní diváci, a my si teď uděláme kratkou linkatou pauzičku, ale nemusíte se ničeho bát, protože za chvíli jsme zpátky. A vy budete moct zase volat svoji e-mailu a magickou linku. Za chvíli jsme zpátky. Ahoj Mel, co se děje? Ahoj Arture, mám zrovna pauzičku, tak volám, jestli jsi nezapomněl na ten večer. Nina s Trevorem nás čekají v 7. Oblečení jsem ti nachystala na hosty. A prosím tě, zkontroluj si ještě ty ponožky, jestli jsem ti nedala ty prošlé. Ano. Artur, já přijdu domů o 6, tak se nezapomeň o hodinu. Ano. Synes, vyšlo ti v horoskopu, že budeš mít problémy s trávením. Ano. Ježičku, ve čtvrt na 5 si vem ten salát, co jsem ti přichystala. Napiš si. Jo, moment. Zkouší s Trevorem. Miláčku, ty nehraješ skvoš. Ale Trevor říkal, že hraju. Píšičko, Trevor je sportovní typ, on nerozumí lidem jako si ty. Jakým lidem? No jako si ty. Aha. Arture, miláčku, co se s tebe stalo? Já s tebe cítím nějakou zvláštní energii. No to bude tím, že jsi včera dlouho ponocoval. Já jsem ti říkala, že musíš hodit čistá. Že jí máš moc informací. A teď ti potom zanáší tvé pozitivní energetické spektrum. No, já už si to omítám, budeš chodit dřív spát. Ale to s tím nemá co dělat, Mel. To je můj studen. Já to věděla.
představ si, že se mi pokoušel namluvit, že Alžběta první trpěla paraskavedekatriafobii. Chorobný strach z pátku 13. Co ve skutečnosti trpěla antofobii. A to je co? Strach z růží. Dokonce se mi ten mizera snažil tvrdit, že si volné chvíle krátila lovem, protože milovala zvěřinu. Nesmysl. Každé malé dítě přece ví, že poslední dva roky svého života jedla jen malé porce husté čekankové polévky z vekna. To je ale katastrofa. Šmel, já mám někdy pocit, že mi studenti vůbec neposlouchají, co jim na přednáškách říkám. Ale miláčku, to je nesmysl. Oni jsou jen fascinováni tvými vědomostmi, no a tak si nestačí všechno zapisovat. Víš, kočovku, já budu muset končit. Za chviličku bude po reklamách a já musím ještě zavolat Nině. Mám tady od ní aspoň tucet nevyzvednutých hovorů. Takže, papa, posílám ti spoustu energie a nezapomeň, v 7 je ten večer. Neboj, mám to napsané, taky už musím končit. Za 5 minut mi začíná přednáška, ještě musím zavolat Trevorovi. Celý den mě nahání, ti dva se snad úplně zbláznili. Tak, papa, kočičko. Papa, kočičko. Nic, chtěl jsem tě jen připomenout, že dnes máme ten skvoš. Jistě, že jsem. Co teď děláš? Neboj, mám to napsané. Jsem teďka v práci, budu končit za hodinu. Potřebuješ něco? Potřeboval jsem si s tebou vážně promluvit. Vlastně jsem tě chtěl požádat o takovou laskavost. Můžeš se stavit u mě v restauraci, až tam skončíš? Víš, chtěla bych tě poprosit o maličkatou laskavost. Laskavost? No, nechci ti to říkat do telefonu, je to věc příliš osobního rázu, chápeš? Laskavost, no to je moje druhé jméno. Jsem Imelda a jsem tu pro vás a pro vaše dotazy. My jsme ve vysílání. Hele, nechci ti to říkat do telefonu. Spas pár duší a stav se u mě v práci, až tam skončíš, jo? Jo, a kdyby nic, tak o 5, 2, 2. Je to věc příliš diskrétní, chápeš? Má, ale určitě se za mnou zastav za popravnice, protože si chci s tebou pohovořit v klidu a beze světu. Nevím. Hele, prostě, mám tu pacientku se Zojomi Kotou, tak teďka musím končit a teď si naskočím. Tak zatím. Zatím. Ninuško, víš, jak hrozně nerada chodím k vám do dvora, je tam spousta negativní energie. No, musím přestát. Tady předevčírem zabili nějakého bezdomovce. No tak můžeš jeho zbloudilé duši najít cestu. Nedělej si legraci z mých schopností. To je dar. To je. Zvláště pro tvé kamarády. Minule jsem na tebe 2 hodiny čekala, než si mým dostům nevěřtila budoucnost. Skálové sedliny. Můžu snad já za to, že mě lidé poznávají. Bude by tě nepoznávali. Kdybych já na krku nosila ten kryptonit, co ty, tak by mě poznávali. Kolikrát ti mám říkat, že to jsou křišťály, který mě chrání před zlými silami. No a před uchylama. Kdyby se s tím někoho vzala po hlavě, tak ho ani půjdu. Perušku, já budu muset končit. Už je po reklama. Tak, baba. Jo, jo, tak už musím. Takže se jdeme zopopelit. Pojďme. Thank you.
barikádě. Neblázni, že je to sport. Prostě relax. Relax. Ty odpoledne strávené se zajímavou knihou. Tak a proč se někdo dobrovolně zvídá do mrňavé, bílé místnosti plné potu a divných čár, připadám si, jak ve výlozu obchodního domu. Moc mluvíš, málo hraješ, tu ty jsi se mnou chtěl něčemu. Nechtěl! Ale jo, chtěl, mám to napsané. Měl bys víc sportovat. Já vím, co říkám, jsem přece doktor. Dobré, ty jsi gynekolog. 11 z 10 gynekologů doporučuje skvoš jako ideální recept pro dlouhověkost. O čem jsi to se mnou chtěl mluvit? Co je to za laskavost? Už jsem ti říkal ten nový vtip? Mám rád vtipy, nejsou k smíchu. Ale tenhle se ti bude líbit, ten je takový historický. Víš, jaký je rozdíl mezi pračkou a Stalinem? Trevor, co to je za nesmysl? Nemůžeš srovnávat největšího tyrana Sovětského svazu s nějakým mechanickým zařízením. Arture, na tenhle druh fóru se odpovídá jenom ne. Tak ještě jednu. Víš, jaký je rozdíl mezi pračkou a Stalinem? Arture! Ne. Pračka pere, Stalin věští. Přímé vraždy byly jen mizivým procentem z celkového počtu. Ježíš, nemůžeš brát věci tak doslova. To je nemoc brát věci takhle doslova. Nemůžeš popírat historická fakta. Pravda je vždy jenom jedna. Pravda je pro lidi bez fantazie. Fantazie je pro obožáky, kteří si nevědí rady s pravdou. Já myslíš, ale ochuzuješ se tím o spoustu příjemných zážitků. S tím nesouhlasím. Vybavuješ si do letu recepční tu kočku? Matně. Vidíš to. Ty půjdeš domů s tím, že na sobě měla modré šaty. Proč? No, protože je to pravda. Za to já už se dobrou půl hodinu bavím tou představu těch miniaturních kalhotek, co měla pod nimi. A je fantazie! Skončíme. Neblázni, když máme zaplacenou ještě čtvrt hodinu. Mám tam ten salát, co ještě projevila e-maily. Protože neblázni, přece nechceš jíst celý život, či netopizí. Netopizí žluč a žavý pokuji. Tak, sedmu vás. Potřebuju, aby si svedl Nínu. Jo, já si to napadnu. Cože? Potřebuju, aby si svedl Nínu. Cože? Arture, jsi můj nejlepší přítel a já tě žádám takovou drobnou laskavost. Cože? Chci se s Nínou dát rozvést. Cože? Mohl bys přestat říkat to, cože? Napiš si to. Ano. Ne, počkej, jak rozvést? Co se stalo? Já ničemu nerozumím. Co se stalo mezi tebou a Ninou? Já nechápu. Proč rozvést? Trebure, rozvod? A svést? Co pak? Já vám můžu někoho svádět. To je Matrix, to je úplně nějaký. To je nějaký vstupní, ale to bude rozumět. Cože? Že manželství s Ninou nefunguje už dlouho. Jak dlouho? A já asi 6 let. Brali jste se před 6 lety. Tak je to. To je jedno, prostě to byla chyba. To bude rozumět. Já už takhle nemůžu dál. Ti to jak Alka Rozových, někdy mám chuť zacpat si držku chloroformovým roubíkem, utéct a vzít se do zajetí. Jestli tohle neskončí, tak se ze mě stane alkoholik. Tebore, ty piješ. Včera jsem byl tak našro, že jsem uchvat a netrefil se na zem. Tebore, jsi přece lékař. Já jsem gynekolog. Já nemůžu nikoho zabít. A navíc občas je fajn vidět některé věci dvakrát. Netušil, že máte s Ninou takové problémy. Máme s Ninou jediný problém. Nedokážeme spolu žít. Trevore, ty máš milenku. Nemám. Tak Nina má milence. Já věřím.
Dobře, tak jest. Tak se hlavně uklidni, jestli to bude... No, promluvte se s Ninou, vysvětlí, jak se cítíš, ona to určitě pochopí. No a domluvíte se na tom rozvodu. Děkuji, Arture, ale já jsem tě nežádal o radu, ale prosil jsem tě o tu laskavost. Ale proč? Jestli tomu dobře rozumím, tak ty se bojí říct své vlastní ženě o rozvod. A řešíš to tím, že chceš, abych jí... Abych s ní... No fuj! Potřebuju, aby si dnes na tom večírku svedl a já vás si to načal. Ty budeš moc. Já mluvím vážně. Ne, nemluvíš. Tohle nemůžeš myslet vážně. Ano, pochopil jsem, co znamená slovo fantazie. Ale tohle to už nemá s fantazí vůbec nic společného. Tohle to je naprosté šílenství. Když jsme se s Ninou brali, domluvili jsme se, že se píšeme předmanželskou smlouvu. Vy máte předmanželskou smlouvu? Bohužel, byla to prvost. Byli jsme mladí a zamilovaní a měl to být důkaz naší lásky. Důkaz lásky? Tak jsme se s Ninou domluvili, že my dva si prostě patříme, že nebudeme jako ostatní, že my se prostě nikdy nerozejdeme. A tak jsme zašli za prvním právníkem a sepsali tu nejbizarnější smlouvu po slunce. Jakmile jeden z nás zažádá o rozvod, přijde o všechno. Tak se s Ninou domluvte, odstupte od smlouvy a majetek si rozdělte na půl, jak se to normálně při rozvodech dělá. Ale na tohle nikdo z nás nepřistoupí. Tenkrát bychom si dělili dva ručníky a hypotéku. Dneska to je byt na Manhattanu, Bentley, moje ordinace s veškerým vybavením, její restaurace s veškerým vybavením, cenný papíry a spoustu prachu. A hlavně tenhle souboj nemůže skončit remízou, ten musí mít vítěze a poražen. Ale co s tím mám pro Boha společného já? Jediná možnost, jak je skupit trusy, je načapat jí při nevěře. Jakmile jeden z nás tomu druhému bude nevěrný, může se ten druhý s ním dát rozvést, zrovna všechno bohu? Nezlob se, ale tohle není předmanželská dohoda, ale to není předmanželská smlouva, to je mnichovská dohoda. Naopak, díky tomuhle malému dodatku ji dostanu na lopatky a ty mě v tom pomůžeš. Ne, tohle já neudělám. Arture, já jsem úplně na ně. Arture, já jsem... Nikdy jsem po tobě nic nechtěl, se na mě podívej se mi do očí. Nebo si koupím proutěný košík a pustím se po vodě. Nikdy jsem po tobě nic nechtěl, vždycky jsem ti pomohl. A když teďka potřebuju pomoct já? Ale já si nevybavuji, že bys mě někdy s něčím pomáhal. A co tenkrát, jak jsem vám zaběhl ten zlatý retriever? No, a kdo ho šel najít a kdo ho přivedl zpátky před váš práh? Dobře. Ale kdybyste měli psa a zaběhl se vám, tak já bych ho šel najít. A víš proč, Arture? Víš proč? Protože jsi můj nejlepší přítel. Ale to přece... Arture, podívej na mě, já jsem úplně na dně. Vytečně se namáháš, nejdu do toho. Ale jo, já jsem jenom tvůj nejlepší přítel. Navíc, jinak by na tohle stejně nikdy neskočila. Takže to pro mě uděláš? Víc, co Mel, já přece nemůžu svádět s tvou ženou před svou vlastní ženou. Ale Ježiši, já vlastně ani neumím nikoho svádět. Já ani nevím, jak jsem přišel k Mel. Asi se mi to udělal. Prosím tě, Mel, tě dáme pusle s jednorožcem a máme hodinu a dvě hodiny podporu. No tak já už jim jdu nějak zabavím. Já nevím, nezdá se mi, že by ve mně Nina viděla nějaký sexuální symbol. Prosím tě, tam už nespala s nikým tak dlouho, že bude stačit, když se zhasne a už si tě jde sama. Já se nemůžu spát. No, tak to máme spoustu společníků. Já taky ne. Nikdo přece nechce, aby to došlo tak daleko. Stačí jenom, když ji trošku rozparádíš, pak do toho vlítnu já, udělám scénu, zažádám o rozvod a to všechno fouky. A jméno, ani slovo. Jestli má u sebe divadýlku, tak už to ví teď.
nevěry. A mám to v kapse. Jmenuji mi slovo, všechno by to ní měli kecat. Trevore, tak aspoň to zpust, kvůli mě. Tak, uvidíme. Je, kulpate, mám tam ten celá. Díky, já fakt věděl, že jsi kamoš, že to pro mě uděláš, tak. Ale já jsem se narodila tady. Tady.